tak, já se jenom nenápadně dostanu do svého pokoje. Čau všichni! Stoj, co to bylo? Hej, on má něco modrého, vidíte to? Co to je? Pomáhn jsi navedal. Já nic nemám, to se vám zdálo. Proč máš ježka? To je hustý, necháme si ho. To není ježek, to je náš novej pes, tohle bude náš pejsek, přijde vám hezký. Jo, ten je mega hezký. Proč tady chceš mít zvířata, ty jsou úplně na nic, nám to bude vadit. Co, to je žádný pes, to spíš vypadá jako Sonic. Co jako Sonic, když je hrozně roztomilý, podle mě to je pejsek, i když, jo, možná to bude trošku Sonic. Každopádně, abych se strašně moc chtěl nechat, když nemáme žádného domácího mazlíčka a je to můj dům. Ne, tady nebude, já jsem alergický na takové hnusy malé a kdyby tady chodil na návštěvu, což počítám, že chceš, aby tady chodil, tak by to bude hodně vadit. A tak jak to mám vyřešit, já si ho chci nechat, je hrozně cute. On strašně smrdí, pojď sem. Tak ho u to v bazénu někde hodej ven. Počkej, ho chytím. Jako možná by ho mohl nechat někde na zahradě, to je skvělý nápad. Co jsi jako dáte, ty jste Sonic. Já jdu utopit. Hej, on mi utíká, pojď sem. Rile, chyť ho, ne. O můj bože, on je mega rychle, on je tak pětkrát rychlejší než ty. Stoj. Já nemůžu chytit, on mi utíká. Chudák, přestaň ho honit. Pojď sem. Jestli je to pes nebo Sonic, nikdo si nezaslouží takovýhle chování. Na chole, on je mega cute. Mamo. No to tam nemá. Ještě kousek. Rile, ty ho nikdy nechytíš, mě spíš napadlo, že bychom mu postavili nějaký baráček na zahradě. Co se tady děje? Nemlad ho, to se nedělá. Mamo, je ve vodě, mám ho. Soniku, pojď ke mně. Rile, dej mi ho, je to můj mazlíček, já jsem si ho našel. Tak se ho sežer. O můj bože, neboj se k němu chovat hnusně. Mě teda napadlo, nebo spíš Oveska se to napadlo, že bychom mu mohli postavit nějaký barak na zahradě, což je za mě docela dobrý nápad. Nebude teda vevnitř, ale nebude bydlet ani venku. Prosím, postavím nějaký zahradní dům, co říkáte? To jsem neplánoval, já jsem plánoval hodin jen tak ven. A neuděláme mu z bazénu barák. No já mu dám tady boudu. Boudu, kde děláš si srandu? Jo, postavíme mu místo bazénu. Nějaký malý baráček, to je docela dobrý nápad. Uděláme mu to v jejich barvách. Soniku, líbí se ti tady? Jemu se tady asi nelíbí, koukněte se. Nestěžuj se. Jdeš ho utopit, já jsem mu to poslal s láskou. Já jdu utopit, pojď sem. Hej, chováte se k němu hnusně, nechte toho. Postavíme mu nějaký hezký baráček v jeho barvách, kde se mu bude líbit. Jako mě by se taky nelíbilo bydlet v takovéhle boudě, kde. Co? Já v tom bydlu normálně. Co to zapaluje, jde to zapalovat. Ovoj bože, on tě to zapálil, keďáku. Nezapaluj to. Úplně celý to zhořelo. Ten co je mega vtipný, jak to zapálil. Každopádně, já nemám moc bloku na to, abych postavil barák. Ne, keďáček hoří, pozor. Já jsem tam vzal vás, jsem úplně Sonic. Chcete pomoct? Jako můžu vám dát kreativ klíče? Jo, dej mi kreativ klíč, to se nám bude ten barák pro Sonika stavět jedna báseň, díky, takže já si aktivuju kreativ. Já ho nemám, kdo mi ho vzal? Na, tady máš svůj. Já ho mám, abych mu to dal, já jsem kreativ. Já si taky. Fast. Já už jsem si taky dal kreativ, Narile, tady máš. A já bych mu prostě udělal baráček v jeho barvách. On má rád červenou, bílou a modrou. Tak mu udělám baráček v červené, bílé a modré, ale začnu tím, že tady vysuším tu vodu, protože podle mě neumí plavat chudák a vy z toho topili. Tak mu to losy za semka třeba ten barák, jako to nějak nejde vysušet. To zrušíme ten bazán. Už jsem to vysušil, koukejte se na to, no já to udělám fakt v jeho barvách, aby se mu to líbilo. Vezmu tam nějaký mega hezký modrý bloky, třeba modrý konkrét a z toho to udělám. Oveska, si pomůžeš nám stavět, ať má Sonic kde bydlet. Jakž tak, že vy jako budete dělat modrý barák, jo? On jako bude mít sklep, nebo co je tohle? A bude tam sklep, no, to je dobrá otázka. Bude to prostě nějaký mega hezký útulný barák v modré, červené a bílé. Já mu spíš asi nebudu stavit barák, já nechci, aby tady byl. Co? Jak jako nechceš, aby tady byl, když říkal, že je roztomilej? To jsem neříkal, to jsem nebyl já. To jsem říkal já, že roztomilej, myslím. Ale zkazal, hej, to je už od začátku. Jo. Já to tady trošku upravím. Co jako upravíš, Oveska, si když se ti nelíbí, že tady bude bydlet, tak nám hlavně neškodí, jo, protože je to můj nový domácí mazlíček, já se ho nevzdám, já ho mám hrozně rád. A já bych neškodil, jenom stavím, přece vám pomáhám. Proč sem dáváš nějaký bodáky, ty chceš, aby tady byl jako ve vězení? Ne, to jsou přece proti mobům. Neuděláme Sonicovskou trampolínu. To musím dát na záhlade někde. Jako jo, myslíš, že Sonic chodí rád na trampolínu, to by bylo mega cool mu něco takového udělat. Každopádně už tady máme dost modré a já bych tam teď nějak jakoby zakomponoval tu červenou, takže já vezmu červenou a pak ještě bílou a z toho mu uděláme baráček. No, abych to udělal jako přízemí a tady uděláme jako sachváka. Já bych udělal, že každý patro bude mít jinou barvu. Fuj, to bude mega hnusná. Buď ticho, ty jsi hejtr. Tak můžeme to druhý patro udělat v červené, Rile, já už to začnu dělat. Hej, neurážej Sonic, Oveska, si fakt to přání, že ho mám rád. Jak by se cítil, kdybych urážel nějakého tvýho domácího mazlíčka?
mazlíčka, nebyl bys moc šťastný. No, ale tak můj domácí mazlíček mi nebyl hnusný, jak tam ten tvůj. A on není hnusný, to je ježek, to není ani pes. No, přidala Stomela. Ježek většinou bývá hnědý, tady tenhle modrý. No, to je ještě lepší a hezčí, to je takový vzácný. No, ale to rychleji zabijou v přírodě, protože nuba. Jako tohle podle mě navrhu mega hezký ten barák, jak vypadá červeně a modře a je to i hezčí než ten můj dům. Je to hezčí než tvůj dům, Oveska si, a než všechny naše domy dohromady, protože Sonic si zaslouží jenom ty nejlepší domy, co můžou být. Už doděláváme druhý pátro, paráda. Já jsem tady udělal mezi ten vchod a tady udělám to patro takhle. Počkej, to je hezčí než můj barák. Nebo to mám udělat celvený asi. Jako, já si myslím, že to je hezčí. Popravdě se ani moc nezlobím, že jsem přišel o svůj bazén, protože můj Sonic má právo na to mít hezký dům a to, že nemám bazén, mi nevadí. Já jsem rád, že má Soniček kde bydlet. Budu mu říkat Bouchal Sonic. Bouchalnik. Jo, Bouchalnik, to je super jméno. Já jsem toho Sonika, se mu to nevadí prvně. Tam bude hodně nespokojený s takovým jménem. Podle mě bude nadmíru spokojený. On někam jde. Hej, hej, ten Sonic někam zdrhá ještě, že mám ten kreativ, o co se jako snaží. No, co se mu tady s tebou nelíbí. Zjistil, kdo vlastně jsi, tak se na tebe vykašlal. Když tě slyší, tak se mu tady nechce být, no. Počkat, on mi furt utíká. O můj bože, Soniku, mám ho, dobrý. Jako já ho si zavřu někam do klece mezi tím, aby mi neutekl. Kam bych ho tak mohl dát? Ty se k němu chováš takhle špatně, jo? Já se k němu chovám hezky, pomůžete mi někdo udělat klec, jo? Hodím třeba sem do díry. O můj bože, padej dolů, tak. Snad se z té díry nedostane. Ho, dobrý, je tam a uděláme mu obří kleč. To udělám z bedroku, spíš ne. Počkej, já udělám klec, koukej. Ne, já to udělám takhle, já tady prostě udělám klec normálně a do toho zavřu. Klece mi jdou taky. Tak, udělám to tak. A klec taky zničí. Udělám takovou novodobou klec, jo. Potom je asi pomoc s domem a nedali to do vězení. Tak. Pozor, ne, nedívej se. Takhle a tady budou kovadliny. Jako když se ho tam pokusí dostat pryč, tak ho zabiju ty kovadliny, je mi ho trošku líto. No, ale tak on si to zaslouží. O, co děláš, co děláš? To ani pustí, jo. Myslíš, že je spokojený? No, nehazit na něj už další kovadlinu, podle mě ho to bolí. O můj bože, chudák Soniček, každopádně teď je v kleci, neuteče a můžeme jít dodělat ten barák. Tohle fakt přehnal, nechápu, kdo na něj hodil tu kovadlinu a ten, kdo to udělal, tak nemá dobrý srdce. Really? Ne, to bylo Oveskas, já jsem na bedrock. Tak paráda, už teď máme další jakoby patro a teď bych udělal bílou střechu a máme to. To je úplně fantastický. Oveskas, si díky, že mu to tady zabezpečuješ proti zlodějům. No, ten dá fecho. Ne, to není úplně proti zlodějům. Tak jako zabezpečuješ to proti zlodějům, aby tomu Sonicovi nikdo neublížil, ne? Ne, to je, aby on se nedostal do baráku. A co když se s ním budu chtít jít hrát? Jako to budu muset přelízat bodáky a pavučiny, to není normální, co tady děláš. On si s tebou hrát nebude. To teda bude, to, že teď utíkal, neznamená, že je zlej, on je hrozně hodný. Odskládal jde do sebe vlastně. Ty jsi ho našel na skládce, ne? Prostě jsem ho našel venku, nevím, našel jsem ho, tak jsem si ho vzal. Když najdete nějakého mazlíčka, tak si ho jen tak nevezmete. A co když něčí je? Proč tady napsaný vstup Sonicům zakázal? Kdo to jsem napsal, že tam Sonicům vstup zakázal? Proč nemůžou ti Sonicové chodit dovnitř, spíš nemůžou chodit ven o veskasy? Bude můj barák, já se trošku ještě přetvořím, jo? Tvůj? Ještě sklep tu je. Jak tvůj? No tak já tady budu bydlet, tak já tady nebydlí nějaký hnusný ježe, když už je v klaci. Co děláš, si srandu? On nebude bydlet celý život v té malé kleci, Sonic má právo na to mít důstojný život. Oveska si tohle přehánč, on si to upravuje podle sebe. Nemůžu si dávám barvy svoje, to je snad špatně, jo? Hej, Oveska si to nemůžeš, když to není tvůj dům. My jsme to podle nestavili, tak mám zaplat. To bouchal. Pojďte odpálit Oveska se. Hej, neodpal to. Ne, Okej, dobře. Neodpaluj to, já už tady dělám postele dole, really? O můj bože, co se tady to děje? To nebyl TNTčka, ach jo. Tak, už jsem mu tady udělal postele a ještě bych mu tady dole. Proč bydlí ve sklepě? No, protože nemá kde jinde bydlet, bohužel, protože si to nahoře zabral, udělám mu tady televizi. A, tak nahoře je to moje, jo, dík. Může bydlet na půdu, já mu dám půdu. To bude septik, jo, to je budou pěkně ze spodu, protože já tam budu mít záchod. Ne, hovinka, tady nebudu. Já tam budu mít záchod, ale. Co, foj, chudák Sonic. Nevíš, proč mu jako Oveska tak škodí, ale já to nechápu. Já taky ne, je to pěkně hnusný, chudák Sonic. Tady mám záchod, tady má to půjde. Mě to nemůžeš. To můžu, kam to jinam má asi tézat, tady nemám trubky. Do lávy, ať to teče, sem ne. Ne, tady to poteče. Pak se nám udali ty tlupky. Chcete vidět, jak půjdu na záchod? Dívejte se. No, ukáž, jak to bude fungovat. Fuj! To ani náhodou. Počkej, mě napadlo, bychom to mohli možná udělat, dáme sem takhle vodu, koukej, dáme sem jakoby
jakoby vodu. Oveska si můžeš si za chvilku vykadit, já ti řeknu kdy. Chvilku počkej. Jsi připravený na záchodě, abys mohl kadit každou chvíli. Jo, jsem, stačí mi říct, doufám, že to tam bude úplně všude. Tak dej sem ty modrý bloky, Riley, jak jsou na podlaze ten písek a já to takhle upravím, koukej se na to. Tak, oveska bude moci jít kadit za chvilku. Počkej. Jo, ty jsi to vymyslel. Tak a můžeš jít kadit oveska si. Kaď, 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 kaď. A teďka to jede. Nice, ty jsi chytrý bouchala. Koukej, to se nikdy nezaplní, to je geniální. Prostě může kadit pořád a nikdy to nebude mít plný. Co jsi tam jako udělali? Smrdí to tady, dám sem voňavku. Jako trošku to smrdí, ale proto jsem to oddělal tím sklem. Oveska si, geniální splachovací systém jsem tady udělal. Ty a Sonic budete moc bydlet spolu jako kámoši, to je super. Můj bože, to je strašné, já jsem doufal, že to bude úplně všude. Tak já se můžu tady do rohu. Co proti tomu Sonicovi máš? Hej, přestaň se chovat tak hnusně. Jestli chceš se se mnou a s Rillem a Skidem bavit, tak se s ním musíš naučit vycházet, protože on je odteď součástí naší rodiny. Jo, je součástí naší rodiny. On není červený. Má červený boty, ne asi. A proč má bílou? Protože má bílé věci taky na sobě. Oveska jsi úplně mimo. Ten Sonic má na sobě všechny tyhle ty barvy, úplně nádherné. On má takovou jakoby hnědo bílou na rukách a na bříšku. Kdo to tady napsal? Co, kdo tam napsal? Co tam napsal? Co? Co je tady? Cool Sonic, jo, Sonic. Kdo z vás? Co, kdo to tam napsal? To jsem tam nepsal i já, že by to tam napsal ten Sonic, ale on je v té kleci, ne? Soniku, to jsi tam napsal ty, nebo kdo to tam napsal? Ty neumíš psát, ne? What? On kýve hlavou, prý to tam napsal on, ale já nevím, jak by se z té kleci dostal ven, tohle mi přijde trošku děsivý. Nemyslíte, že má nějaký super schopnosti, nebo tak? On je tak rychle, že ho nejde vidět, že jo? Dívej, on je tady! On to dá myslí podle mne. Jak se tam dostal? Jak se sem dostal, když byl v té kleci? Hoď ho do té kleci, dali, dělej. Musíš zavít obě stavě, to tam je. On už tam je zpátky, jak se tam dostal tak rychle? Soniku, jestli jsi mega rychle, tak zakývej hlavou. Haha, on je nejlepší, tak zbožňu. Tak mu pojďte postavit ten barák, oveska si, nechápu, co se ti na něm nelíbí, on je úplně úžasný. Když by já milionkrát rychlej než ty nemáš šanci ani donát, ha? V pohodě, ale já nesmím jít žebřík, jo? On tam bude chodit někde jináčím vchodem. A kde budeme my bydlet? Nikde. Já budu bydlet ve svém baráku, Rilo, a ty můžeš ve svém. A proč tady oveskas? A proč ne? To fakt nevím, proč si zabral jedno patro, co bylo pro Sonika, protože to sobec a nemá ho rád. Tady má dvoj patro, na půdě má pro Sonic. Mě? Pro tebe ne. Pro Sonika. Oveska si chápe, že my pro tebe nic nestavíme, my stavíme celou dobu. A já si stavím pro sebe. Tebe nikdo neprosil ani o pomoc reálně, nikdo si tě nedoprošoval. Nikdo se ani neptal. Hej, bez mě by si neměl... něco. Poté jsou ty modlitva za. To jsem tam dal já, to je totiž do jakoby toho patra a abych to udělal tak, že tady se bude dát dostatečně nějak na tu půdu kide. Že prostě tady dáme žebřík, tady vezmu ten roh oveskasově a Sonic bude mít teda... Co? Tam se nedostaneš na půdu, ale ty jsi dal sechu. Mě co bereš? Ne, nic jsem ti nevzal, jenom prostě kousek té místnosti. Jeden blok jsem vynahradil na žebřík pro Sonika. Jinak je zbytek oveskasy tvůj. Já to udělal takhle, dívej. Tak, tady se dostaneš nahoru a seš na půdě. Co mu uděláme tady na té půdě? Uděláme mu tady ty kruhy, kterýma probíhá ty zlatý kruhy. O můj bože, to je geniální nápad, ne? To je ten nejhorší nápad, co jsem kdy slyšel. Co? Proč je špatné, já mu tady udělám ty kruhy. A on tím bude probíhat, protože já jsem viděl, že on tím strašně rád běhá. Tak, tady udělám ten kruh a mám to kouně taky kulatý. A budou velmi nebezpečné. Tohle se jenom normální, ale mohli bychom možná udělat třeba nějakou speciální dráhu, aby si měl ten Sonic kde hrát. A pak bychom si proti němu mohli dát závod a uvidíme, kdo je lepší, jestli my, anebo Sonic. To mega dobrý. No, to by na základ jsme rychlejší než on. Oveska, si kde máš vstup na půdu? Ty tady nemáš půdu na tom domě. No tak jestli je to jeho, jak on tam chodí nahoru takhle, jo? To je blbost. Ta půda je Sonicova, má tam ty kruhy, je to jenom jeho. Myslím, že nemá jak možnost vylézt z baráku, že prostě tam všude ty pavučiny. Tak je zničíme. No, jako je to pěkně na ní ty pavučiny, nechápu, proč je tam někdo dával. A to jsem nebyl, já to byl Riley podle mě. Já, proč to sadíš na mě, já jsem tady stavil teďka pro Sonika. Myslím, že nastal čas jít Sonicovi ukázat náš barák. Soniku, pojď, tvůj dům už je hotový. Koukej se, co jsme ti postavili. Tady nahoru nechoď, jo, tam bydlí jeden hlupák, ale pojď se podívat sem dolů. Hej, Ne, tady je tvůj domeček. Jo, tady dole, pojď se podívat, doufám, že se mu tady bude líbit. Tady takhle radši nečuchej ten smrad, fakt to tam smrdí. Tady je voňavka, čuchni si k tomu, vidíš? No. Ona to najde kytky. Doufám, že nepůjde dovnitř, protože to tam strašně smrdí. O to jí? Proč jde ty kytky se nedají. To jsou otrávené kytky, to nemůže jíst. Soniku, nejasné, pojď se podívat spíš dál, tady máš postel.
Líbí se ti ta postava, co jsme ti udělali? Je tam modrá, červená a bílá, tvé oblíbené barvy. Pojď se lehnout. Líbí se ti to, líbí se ti to, líbí se ti to. Mám taková lzy. Já líbí. Já ležím vedle Sonika, vyfoďte to, vyfoďte to. On se na tebe. Dělej, vyfoď to, dělej. Sam děláte. Nebo dá tě to do břicha, Rilly, jak na tobě leží. Vyfoď to, vyfoď to. Hrajeme si tady se Sonikem, Oveska, si můžeš nám jenom závidět. O, už to fotím. A to by nezáviděl, nebo. To píchá, no to strašně píchá, rychle. Měl bych to mít, Rilly. Koukej se na tu fotku, jak vám to sluší. A uka, o můj bože, to tady se vystavíme, dívej. A Soniku, pojď se podívat ještě o patro, víš, tam jsme ti udělali úplně luxusní kruhy, tady to musíš vylézt a tam se ti bude líbit. No jako o dvě patla víc podstatě. No a to neřeš to patro, uprostřed to nic. No, proběhni se těma kruhama, líbí se ti to? Tam nevím skoci, nubák. Počkám, tady dám slep. Já ten taky chtěl dát. Tak co, Soniku, líbí se ti to, líbí se ti to? Podívejte se, jak rychle běhá. Wow, jemu se to strašně líbí. Soniku, proč rozbíjíš to okno? Hej. Já to musím oplavit. Hej, on vyskočil. Kde je? Počkejte, on šel ven? Hej, kam utíká? Ne, on jde do baráku. O můj bože, Soniku, stůj sem, nemůžeš. Já ho chytím a uděláme mu nějakou klec v tom domě, co jsme mu postavili. On je nějaký neposlušný. Hej! Hej, tady se mu líbí asi víc, on tady má jídlo. Já jsem mu dal neznícitelný sklo, tady byl s tím neutekl. Už tam zdrhl, co? No zdrhl nám Oveska si, ale jdeme ho tam dát zpátky a postavíme mu klec. Kde mu uděláme klec, kde? Sklo, který nejde zníci a tady mu dám dveře na kot. Ne, já bych to udělal tady tu klec. Jo, uděláme mu tady klec a Rilly uděláme jí z bedroku, ne? Ať už neutíká. Oveska si měl zpravdu, ten Sonic. Jo. Ten Sonic je trošku neposlušnější, než jsem si myslel. Možná není tak dobrý. On s tebou být nechce, protože ti zdrhá. Poskejte, to je byl zase lávový psíko pokola. Myslíte, že se mnou fakt nechce být? Podle mě má ten Sonic trošku rád, jenom je takový nevychovaný asi, nebo tak něco. To se nejsem jistý. On tě chce? Podle mě má mega rád. Nice. Dobrý, dáme ho tam dolů. Soniku, odsaď už se nedostaneš, co? No, vypadá to, že už se odsaď nedostane. Paráda, tak ho tady necháme zavřenýho a dáme mu nahoru nějaký jídlo, nebo se mu dáme nějaký jídlo, ať má co jíst. Počkej, musím něco, aby nevyletěl nebo nějak nevyskočil. Ty si ho budeš dělat takového špeka, jako se ty, jo. Já vím, co mu tam dáme. Pavučiny, ne? Skla, neznicitelný. Jo, to je geniální, kde. Jo, to je dobrý nápad. Oveska si nebudu z něj dělat špeka, prostě mu dám nějaký dobrý jídlo, ale já mu tam dám samozřejmě zdravý jídlo, takže já mu tam dám saláty, protože co jakoby ježci? Nejí ježci náhodou? Na. Červy, ježci červy, já mu tam dám červy, mňam, to bude výborný. Jestli to skončí jako u tebe, tak bude ten nejtlustější. Tak dispenzo a dáte to do dispenzo a dám tam tlacítko. Pojďte si podívat, co jsem mu sem dal za jídlo. Mňam, to vypadá skvěle. Oveska si chceš si dát jídlo? Co jste mu dali? Já nechci jídlo od tebe. Pojď se podívat, je to nejlepší, co existuje. Jaký je heslo? 69, kde to jsem hned heknul. To je nechutný. Luka, 69, tam můžu aspoň chodit za ním. Dívej, mňam, dáš si červíka. Foj, co to jako je? To mu jako dáváš na jídlo? No oni jí červy, podle mě ještě ne. No možná, ale to musí být fakt hnusná, podle mě ti to nesní. Nej červy. Boucha, budu tát semka. To je nechutný, boucha, ale jak si tohle může napadnout. Tak jo, tak já mu jednoho červa hodím, kde co to jsem napsal. Nakrm Sonika 20 dia. Jedno zmáčknutí. Tam je dispenser, jo. Já tam dám toho červa, ale počkat, uvidíme, jestli mu bude chutnat. Tak jo, tak to dávej, jestli mu to chutná. Tak. Co je hovinka? Co? Ty jsem hovinka. Jde mu to padá na hlavu. Tady je ten tvůj červ, co jsi tam dal. A chudák, fuj, co jsi mu tam dal, mu to spadlo na hlavu. Dej si červa, dělaj, chudák Sonic. Chutná ti to jídlo, Soniku, chutná ti to? Myslíte, že se mu tady líbí v té kleci? Proč by já pořád dokola jak pomatený, co se mu děje? Asi se nudí, co já vím. Nebo si ho, když se ho zavře do té klece, tak asi tady nechce být, ne, on se utéct. On je tam malé místo pro něj, ne, malý prostor, takhle se furt bouchá do hlavy a do těla. No právě, Sonic je většinou jakoby na nějaké dráze, běhá strašně rychle a skáče a točí se. Je pravda, že tady nemá vůbec žádný prostor. Soniku, nechceš, aby jsme ti postavili nějakou dráhu, kde by si mohl sportovat a tak? Jo, chceš, tak jo, tak my ti to postavíme. Super, tak necháme ho tady v té klece, jdeme mu něco postavit okolo baráku, ať si užije. To má hlavně moc práce. Co se bude užívat? Oveska, si nechceš nám jít taky pomoct postavit tu dráhu, třeba ji musíš udělat tak nebezpečnou, že když ji nedokáže zaběhnout, tak tam zemře a zbavíš se o to, by si spřál, ne? Jo, to se mi líbí. Tady uděláme. Já mám nápad, jak to udělat, neuděláme to kolem dokola. Jo, abych to právě udělal kolem celého mýho pozemku. Tak to dáme ten start, já bych to dal v tomhle okna, jako se tady vystartuje. Neuděláme to jako spirálu, že to půjde jako kolem dokola, do výšky. A nahoru jako, to možná spadne, to zní dobře. Tak počkej, já zkusím udělat jako takový náčrt. A nepůjde spíš zdola, na zhola, zdolu, protože malé, on to nevyskocí. No, udělal bych to nějak tady, že tady to bude začínat, tady budou schody nahoru. A potom poběží směrem k té spirále a budou tam nějaký takový různý překážky, ale udělal bych to zase z jeho barev. Myslíte, že je dobrá tahle ta bílá, nebo byste tam dali
nějakou jinou, když je to Sonic. Ale už něco dělá. Já dělám takový hrubý náčrat. OK, Rille, víš, co mě napadlo, že to jakoby nějak napojíme na tuhle tu dráhu dokola. A na tuhle kulatou dráhu pak dáme překážky. Na tu dráhu pak dáme překážky. Máš to v baráku, mám tě zničit. Já to dělám do výšky ještě, ale že to bude jako, že to bude patra. OK, tak můžeš udělat víc pater a začneme tím prvním a uděláme tam překážky jako ten barák. To ani nevadí, Oveska, si víš co. Já to pro mýho mazlíčka klidně udělám, že se vzdám kousku baráku. Já ho totiž mám hrozně rád a nevadí mi to. Tak já tě upravím, ať to není jako takhle, protože takhle bys tam asi nemohl moc jezdit. A mazlí ten ty díly tady zalepen, co jsou v tom kousku. A moc rád ti zničím barák. Jo, zalep ty díry, kde no, to je dobrý nápad. Jo, nějak to oprav a mě napadlo, že tady, díky, že mi to ničíš, Oveska, si. Já dělám cestu pro Sonika přece. Já to fakt chápu. Nemáš takový ty blikající bloky, co se dávají na podlahu a vypadají strašně dobře, tím jsme mohli jakoby ohraničit hrany a ohraničit start, aby Sonic věděl, kde to začíná. Díky, já si to moc rád půjčím, kamaráde. To jsou boosty, on by spíš jako měl jezdit potom, chápeš? Ne, to je jenom prostě jakoby takovej doplněk jakoby nádhery, víš, jak to vypadá, aby to vypadalo trošku líp ta dráha, to nemá žádný užitek. A okej, no, tak tím pádem je to dobré, ještě tady můžeš dát jako nějaké, dívej se, takhle jako polobloky. Tak to potom opravit. Jo, ty díry se nedá jinak oprat, to musíte prostě ručně. Já tady udělám takovou speciální dráhu, jo. Kde já už tady to udělám fakt hodně, já už tady dělám jakoby začátek, kurma ten Sonic poběží. Víte, co uděláme? Uděláme, že poběží prvně na tohle dolní patro a pak bude muset vyběhnout nahoru, nahoru, nahoru. A nahoře bude cíl. Rille to udělal skvěle, to je ta nejlepší dráha, co kde existovala. Že jo, to je fakt skvělý. To je mega super tady tohle, to bude mít v zábavu aspoň. A dneska se to je pár víc nebezpečně, než jsem si myslel. OK, takže ten start bude někde tady. Takže ten Sonic přiběhne někam sem. OK, přiběhne prostě sem. A tady to bude muset oběhnout takhle dokola a tady bude cesta nahoru. Tady jak jsem udělal ty schody, tak bude až cesta nahoru na to další patro, jo, nikde dřív. Když na to něco hodí, tak bude bum bum. Já pomůžu ti jako zadělat ty díry. No ale on se tomu vyhne, on není žádný nubák. Kolikže má ta naše dráha pater? To má tak 5 pater, ne? Nebo 4? 1, 2, 3, 4, 5, 6 a nahoře 7 cíl ještě. OK, to je víc, než jsem si myslel. Já bych udělal, že hned na začátek mu dám takovou mega zajímavou překážku, že tady budou písny a na těch písnech budou slime bloky a ty slime bloky ho vždycky boostnou do nebe a on to bude muset načasovat, aby vyletěl. Já tady udělám dripstone. To je dobrý nápad. Tak my máme hotový, já se zvolím, to musím mít stavět. Dobře, dobře, mně přijde, že jako my všichni děláme věci, co tomu Sonicovi můžou udělat radost a tak a Oveskas jako jediný dělá věci, co ho můžou zabít, což nechápu, proč dělá. Já ho cvičím, on musí být přece lepší, jestli je fakt dobrý, jako to nezabije. On dělá překážkovou dráhu, dívej. Já vím, že dělá překážkovou dráhu a dělá to možná až moc nebezpečný. Koukejte se tady, takhle budou slime bloky a on to bude muset přeskočit. O můj bože, to bude mega cool. Yeah, to je úplně na nic. Oh, hop, easy, a teď bych dal lávu tady. No jasně, že tady bude láva, ale koukej, dej tam, dej tam, dej tam, ale ať mi to nenateče do baráku, ať mi to nenateče do baráku, hej, to hej. To je úplně jedno, já tě ho zničím klidně. Už tady, už jsem zastavil. No už ho mám plný lávy, takže super. Škoda, ještě na, a on se nic nezničilo. Já jsem to zastavil. Já ale věřím, že ten Sonic tímhle dokáže proběhnout úplně bez problému. Takže tady takhle poteče láva, to je docela cool, bude muset skočit sem. Doufám, že to jde skočit, když takhle poběží, musí se mega dobře načasovat. OK, když se bude snažit, tak to přeskočí, ale je to docela těžký. A tady takhle doběhne a tady spadne dolů a může už běžet. Musí běžet doleva, dáme mu sem nějakou šipku. Jo, dej tam šipku, jinak, nebo dej na výběr, jestli může doleva nebo doprava. Ne, já to udělám takhle, koukej, já se dám takhle šipku tuhle a tady pozná, že má zabočit doleva. A on bude muset běžet kolem těch obezkasových překážek, na který když šlápne, tak mu to odpálí nohu, to není moc hezký. Co jsou tyhle ty mlýny, ty se zbláznil? Nezbláznil, ti to snad jako tak připadá. Ty mlý ho rozdrtí úplně na kuse. No však právě. A my ho nechcem zabít, Oveskase, to je to nedoslejste. Jo, my ho nechcem zabít. A proč ne? Protože my ho máme docela rádi, víš, no to je jedno. To je rampa, jakože to ne, jakože sem, že? Počkej, tady je jakoby cesta nahoru, Rille, já už dělám... Nechci udělat modrou. Co modrou? No já dělám červenou, ať se to střídá, víš co, ať se střídají všechny ty jeho oblíbený barvy, protože to můj nejlepší, nejoblíbenější mazlíček. Tak nechci, aby tam jenom jednu jeho oblíbenou barvu, ale aby měl všechny. A teď bude takhle navázaný a bude muset najít na ty bodáky. O můj bože, chudák, on prostě se dostane nahoru a rovnou narazí na ty bodáky. OK, tak já další cestu dělám bílou nahoru. Jo, tak jo, to bude super. Tak tady už má cestu a musí se dávat pozor, aby se nenapíchl, chudák. To bude docela bolet. Tady ještě budou kanony a potom mixer. Co kanony? To jako po něm budeš střílet? Ne, to bude automatický střílet, já ne, to by bylo moc práce. Automatický kanony, to mě fakt zajímá, jak to udělá. Kyďáku, ty děláš to vrchní
patro, nebo co děláš ty? Aby jsme se nemohli dívat od postce. Co tam děláš, jako nějakou sledovací místnost, nebo tak něco? Já musím dělat sleby všude. No výtah, aby jsme se na každým patle podívali, co dělá. What? Tak to je mega hustý, že to bude výtah a bude se moc dívat, na jakým je patře oveska si. Proč dáváš mixéry, ty musíš jako rozmixovat hlavu? Jsem říkal, že tady budou mixéry, akorát, že už jsem zapomněl, jak to funguje. Jo, takhle podle mě. A proč mu chce rozmixovat hlavu, to je nechutný. Já nevím, on ho asi nesnáší, really. Každopádně tady budeme muset přeskákat ty bodáky. A teď mu udělám nějakou část překážkové dráhy i já. A dám mu sem ty kruhy, protože jakoby budeme muset sbírat ty kruhy, tak se nám pár těch kruhů, kterýma budeme muset proskočit. A co když ho veska zabije? Tak to bude smutný, já doufám, že to neudělá. To bude mega dobře. To bude mega co? Ne, ne, on to neudělá, oveska se on ho má rád, on ví, že já si toho Sonika vážím. Oveska by nikdy neublížil ničemu, co já mám rád, protože to můj kamarád, že jo, oveska si, že ho nechci zabít. A oh, ty super mimo. Co, kde myslíš, že ho chce zabít, nebo co si myslíš? Mávaj. Jasně, že chce. No chce, to slyšíš, že ještě to řekl. To je od něj pěkně hnusný, oveska si ten můj Sonik je mnohem lepší než ty. A on se žádné tvé trapné dráhy nebojí. Víš co, ten Sonik ti dokáže, že je lepší než ty tím, že tu dráhu dokončí, nubáku. On ji dokáže dokončit, i přesto, jak ji uděláš nebezpečnou, tak ji zvládne a dokáže ti, že je lepší. Měl by se bát, že to bude fakt jako nebezpečné tady. Já to změním barvy, možná tady u té modré barvy, na červenou. Tak, tady jsem udělal několik kruhů, kterýma musí proběhnout, to je docela super a já se na ně asi půjdu podívat, jak se má, protože dlouho jsme už nekontrolovali, ne, nejdeme se na ně podívat, kluci, třeba spinka. Já volím tady ten zbýtak zaplnu a jdu za váma. Já za chvilku, já to musím upravit. Soničku, jdu za tebou, kde pak seš? What, ono rozkopal bedrock, jak to jako co? Udělal? Ono rozkopal bedrock. On to zničil. Co a kde je? Kam zmizel? Já nevím! Pošel bacha, to nezjistí oveska, střel u mě v baráku. Kde? No, co se jde? Zmizel Sonic, dělej, musím ho najít. Oveska si ten Sonic je u sebe, v té kleci a vůbec nikam nešel, jo? Klídek. Ok, já stavím teďka tady normálně šrouby takové. Kde myslíte, že je? Nesel třeba na výlet někam, aby se podáte okolo. Jo, na výlet mohl, víš co, jen tak prostě se jít někam. Já ho hledám u sebe doma, ale tady není, o můj bože. Jako ten Sonic zmizel, ještě, že máme kreativ a můžeme tady lítat, jak bychom ho nikdy nenašli. Nešel tady třeba někam do lesa, když se podívám. Tady ho nikde nevidím. Real není u tebe na stromě. Já se podívám, jestli u mě doma, třeba tam je, víš co? Já se kouknu, se není u mě vevnet. U mě není. Hej, kde, Real, já jsem ho viděl, on je u oveska se doma, jestli tohle oveska zjistí, tak ho bude chtít zabít, ono úplně nenávidí. No tak ten dovnitř, ne? Rychle, tak a mám ho. Co tady dělal? Nevím, asi tady spí, tak já ho vezmu. Poté nenapadne plec. Ono jsem se na to veskaz, podle mě. Hej, co děláte u mě doma? Hej, co veskaz, vůbec tady nebyl ten Sonic? No, tak vylez. Co děláš? On má zbraň! Ty krásně, hej! Potom Sonicovi. On mi chtěl ukrást něco. Já okolo vlastně tam. Nech to, oveska si, nech to ten Sonic. On tam utekl a už se to nikdy nestane. Hej, uklidni se, nestřílej po něm. On mi chtěl něco ukrást, jo, co mi tam ukradl? Vyprázdni mu kapsy teďka. Nebo chle, pojď zavřít rychle dolů, dovnitř. Nebo mi tam něco rozkousal, že jo? On ani kapsy nemá, hej, on mám trefil. Soniku, pojď dolů. Oveska si není normální, otevírej, dělej. Šup. Oveska si, uklidni se, to co děláš není normální, ty nejseš člověk, ty jsi zrůda. To si děláte sranu, takže on mi tam krade, já jsem ten špatný, jo? Jde ho tam rychle, to je opravím. Jo, zastavěj to, Soniku, takhle nemůžeš chodit ven, jasný, už zůstaň tady a nikam nechoď. O můj bože, on vůbec neposlouchá. Opovaž se ještě někam jít, tohle bylo fakt těsný, jo? Už jenom tady dole, proč kýve hlavou jako žere? Rile mě přijde, že je nevychovaný, zůstaneš tady a nikam nejdeš. A hlídák, jde, pojď pohlídat. Co? Já už mám ten výtah hotové, tak ho můžu jít hlídat. On to rozkopal, on je úplně nevychovaný. No počkej, já teď dám víc vrstev skla, na to bude stačit. Zatím jsme ho tady zavřeli. Kde? Tady dole, ale já si myslím, že takhle to stačí, když já se dám ještě nějaký, jako by asi mříže a to bude v pohodě, můžeme jít dál stavět. A jak utekl ten upadskat? A to kam nefunguje ten dispenser? To vůbec nevadí, hlavně aby neutekl. Viděl jsem, jak oveska střílá a chtělo zabít. Oveska si až tobě uteče nějaký mazlíček, mám reagovat stejně, když třeba u mě na pozemku, mám ho jako zabít. To dělat nebudu. Žádného špatného nevychovaného mazlička nepořídil. Divný, že jsi měl kočku. No a tam je mnohem lepší, ale než tady tenhle hnusný ježek. To si teda nemyslím. Proč to takhle uráží? Nevíte, proč takhle uráží toho Sonika? To je fakt hnusný. Nemám, měl by se uklidnit toho veska, to je fakt jako divný, jak se chová. Já mám fakt strašně dobrou tu dráhu jsem udělal dole, viděli jste ji? Já jsem to viděl a já teď dělám tu dráhu, co je opatro níž, tak ty můžeš udělat tu bílou. No. Jakou barvu uděláme po bílé tady nahoře?
asi bych dal zase modrou, víš co, ať se to střídá. A pak zase červenou, že? Jo, jo. A pak zase bílá, to bude mega cool. Jo, tak jo. A co dáme tady na tý zláze, už musím stavět s váma. No, jako já teď tady dělám, kde jakoby parkour tady. Já bych udělal, že se to bude různě střídat. Já dělám někde parkour. Oveska si ty si můžeš vzít třeba tu bílou zase, tu červenou udělám já. Každý můžeme mít něco. Ne, ty ještě doděláš tu modrou. Co jsi tam udělal, ty blázne? Všechno to klidně projdi, to je mega dobré. Tady začíná na těch TNTčkách. Potom tady mám mixery, které mu rozmixujou ty vlasy. Potom tady má to obří vodní kolo, které musí přeskočit. Kanony. Tady jsou takhle vrtáky ze země a tady jsou potom prostě pila. Co? Mně přijde, že ty neděláš hezkou dráhu pro Sonika, kde si může prostě zahrát a může se vybobnout. Ty děláš dráhu smrti, kde ten Sonic umře, což není normální, ty nemáš srdce, ty ďáble. Ještě jsem tam chtěl dát takový ten mechanický pres, víš co, jak tě to jakoby zamáčne do země, ale to mi nešlo. A vlastně mu závědí, že je oblíbený Sines on. A že rychlej mu závědí podle mě. Jo no, ty jsi dneska si pomalej, protože jsi tlustej. Říká největší špekou na planetě. Pravda, nemůžu se mu zase smát za to, že je tlustý, když jsi taky tlustý. Já nejsem tlustý, já jsem dneska měl jenom dvě Mr. Beast čokolády a pět Primeů, takže zhubno. Oba dva jste hodně tlustý. No to budeš ještě tlustší a měl slančle. Ne, to jsem neměl, Rilly, protože nevím, kdo a koupit. Ono tady vesničan v kavárně ještě neprodává, ale potom si ho moc rád dám. Na chutná launcle. To mě taky zajímalo. Stejně jako Boucha, hnusně. Tam plý plavá pizza, nebo co? Je to to nejlepší jídlo na světě. Tak, já tady dodělám takhle ty rohy, aby ten Sonic nespadl dolů, když bude dělat parkour. A bude muset udělat lava parkour, což si myslím, že bude docela těžký. Uvidíme, jestli to zvládne. Já jsem tady pární válec, jo. Pární válec, počkej, poslouchejte vtip, ty jsi tam dal sám sebe, ale jakože si lehneš. To nedává smysl, je tady pární válec, aby to mohl zamačnout do země, počkej, až na to umře. Jo, jakože on by oveska zbyl ten pární válec, jo. Jo, přesně tak, what, ty jsem fakt dal z válec. To z něj udělá placičku, to vypadá jako takový ten váleček, kterým se válí těsto. No však jo, to jenom dobře. Chudák Sonic, fakt se těžím, až si to půjde zaběhnout. Tohle si taky užije, tohle tady jde úplně všude. Co? Bude prosit o to, ať umře. Co? Mně přijde, že oveska se nějak pomátnul. Ne, kde, bílé je moje, a tak mě tady dělej. A se pomátlo. Tohle si zabírám já. Můžete si to rozdělit nějak, ale mně přijde, že oveska se ho chce prostě akorát zabít, což není moc hezký. Tohle si užije, fakt že jo. Oveska si dám schody, tak jako mě nic nedělej. Já teď tady dělám další patro a tady. To je nádhera. Já se trošku bojím, co tam děláš. Tady dělám jakoby ohraničení, aby ten Sonic nespadnul dolů, když tady náhodou poběží. Mě fakt zajímá, jak si užije. Běhání po té dráze, to bude úplně super. Tak dám sem ještě pár bloků na parkour. Na třetím umře. Nech toho, neříkej takhle hnusný věci, to můj mazlíček, já ho mám rád. Fakt mě to vadí, když ho takhle urážíš. Nech toho, jo, nech ještě toho. Ještě z něho není špekou, takže to není tvůj pravý mazlíček. Ale sklad má to bylo, to se má být namadlal. Asi jo, ký děkuju. Ne, klidně tady můžeš zůstat, mi to je jedno, já tady dělám jenom pár věcí. A co tam děláš? No hustý to s tou chápkou, má to pomalý. No já to klidně zrychlím, ale dívej se, on dostane. Tak? No, udělal, za jednou byl rychlej si a dvůj pomalej si, nebo takhle. Ty s ním spolupracuješ, kde? Ne, to je dobrý, a to bude stouchat do ucha. To je nádhera. Ona bych to dal jenom takhle vysoký, pane malinký, víš? Já jde tam ještě dolů. Co a šťouchaň do ucha podle mě není moc příjemný. Co to je za ultra šťouchátka? Já tomu říkám ucho šťour, a teďka to bude, to bude nádhera. Cože? Tím se čistí uši, jestli se nepletu, ale aspoň mu to vyčistí uši, to je hezký, že se o něj tak zajímáš a nechceš, aby měl špinavý ouška. Ne, takhle rychlosti mu to propíchne mozek. Já pochybuji, že mu chce vyčistit uši, Oleska. Víte co, nepůjdeme zkontrolovat Sonic, jestli zase někam neutekl, protože nechce, aby to skončilo jak minule, že Oleska s málem zabil pistolí dřív, než si zaběhá tuhle drahu, kdyby umřel, tak by to bylo na nic. To je právě nádherně tady tohle. Jo, radši jdem zkontrolovat, dobrý nápad. A půjdeme mu dát nějaký jídlo, on se nemůže dostat ani k tomu dropu, takže by mohl umřít hlady, já mu dám nějaký další červíky. Jo, hamburger mu dám, já mu dám burgery. Počka, tak mu to vykopeme, jo, je pořád tady. Soničko, jak se máš? Jsi v pohodě? Máš se dobře? Nemá se dobře, tak dej si červík a ten tě zasytí. A myslím, že nechce červíky, nebo jo? Nechce, vidíš? No to se nemá dobře, nehodně rozmazlené. Hej, on to tady zase kope, můj bože, on je nějaký posedlej. Hej, není to, tady není to. Dáš mu nějaký burger, když nechce ty červy. Já mu dám burger, rychle, rychle, rychle.
rychle, náte máš tak burgeru. Jo, tomu bude stačit, dej si burgery Soniku. Fuj, on se z toho pokadil z těch červů, blé. Tam kadí, fuj. Jak je to mega nechutný. Fakt, až si zaběhá na té draze, tak se trošku vyblázní, zbaví se energie a bude to mnohem lepší. No nic, já jdu pokračovat v té dráze, protože už se to začíná hodně dobře rýsovat. Já si taky myslím, ta dráze vypadá fakt mega dobře. No tady dám takovýhle písně, já jsem to bude líbit. Okej, ty písně vypadají docela cool, tak já dodělám zatím toto červený patro. Já bych tady pak udělal část, nevíte jaký dorty má rád Sonic? Hovinko, já tě uvařím. Co, no já bych tady dal jakoby takovou stěnu z dortu. Jo, já tě udělám. Tak mi dej ty dorty, co tam mám dát, jo? On je otráví, radši ne. Fuj. Fuj. A tyhle. Ty strávil hodně času na záchodě, že? Když ty dorty vyráběl. Ne. Na nich už je plíseň. No až, tohle to má lepší. Ne. Pak kdo se ho snaží zabít, ty tady máš lávu. Tomu nedávej ty dorty. Jak já tam udělal lávu, aby měl motivaci skákat. Já jsem použil ty oveskasové dorty. Tak měl by mít dvakrát větší motivace. Já jsem udělal ty oveskasové dorty a je tady jakoby stěna z těch dortů a on bude muset se těma dortama projíst a dostat se dál. Takže s něho budeš pekoun. Projíst. Tak jako je to můj Soniček, tak se ho můžu vykrmit jak chci, jo. A nebudeš mu říkat, že je špekun, maximálně budeš říkat, že je trošku kulaťovlinka, tej, což bude podle mě hezký. To ti říká taky mamka, ale jsi obézní. Ne! Mamka mi to říká, protože jsem fakt jenom trošku kulinkaťoulinkatej. Jo, protože jsem hezky kulatej, nejsem obézní. A vy jste už dali už cesty nahoru, aha, špekouně, jsem to ani nevšiml. Já jsem pochá tlustý, ale dobře. Yeah, kde to právě taky dobře, to taky bylo. Jo, to zhodí dolů vlastně, on umře, tak já tam dám lávu. Máte tam vodu spíš za tebe specný. Ne, tam dám lávu, to bude větší motivace pro něho. Co? Jaká tam taky dával lávu, takže podle mě to je v pohodě tam dát někam lávu. Tady udělám takhle ještě jednu vrstvu těch dortů, paráda. A pak udělám nějakou další překážkovou dráhu. Dělali se někdo takovou tu stěnu, jak se jakoby vysouvá a on musí projít a když to špatně načasuje, tak spadne dolů, že se to vysouvá z boku, to nikdo nedělá. Vy jste to tam dělali. Ještě ne, ale já ti dám lávu. Tak se dej, co tam máme já něco podobného. Ne, tu stěnu nikdo nedělal. Já to udělám trošku jinak, já to udělám tady. To je víta. Já to udělám tady a když to nedá, tak spadne o patro dolů, takže já to udělám trošku jinak než. Když špekoun tady udělá takhle obří víta, který ani nemůžete hýbat se sebou, nebo jo. Může se hýbat, tak to zkus. Kdo udělal obří výtah špekounky? Neuraží kida, že špekoun, jo? A plze to nehybá. Kde špekoun, ty jo, ve zkase. Jako to, že si bereš kida do pusy, o tebe fakt hnusný. Zrovna kid není vůbec tlustý a je hubenej. Nemá tak dobrou dráhu jako já. To byl vidět tvůj výtah, kdyby takový frajel. Na té moji umře. To je fakt dobrý, že se můžeš chlubit tím, že někoho zabiješ. To je pěkně trapný. Mám tam dát i mlýnek na obilí, ho to pěkně rozemela. Dej si tam, co chceš. A můžeme si s ním udělat chleba. Hej, pochavděl si moje schod. Ne, nevěděl, Rilly, já teď dělám tu vysouvací stěnu, to bude jako by stěna, že tady budou písny a ty se budou vysouvat z boku a ty bloky se budou snažit vysunout ven a když to nedá, tak spadne o patro níž, což je podle mě hodně velký trest. Tak se dej, co mám já. Kde, co tam máš, ty tam máš něco jako já, ale to budu mít trošku jinačí, já to tam budu mít, že se bude vysouvat rychleji a bude to vysouvat jenom o jeden kousek a to budu mít prostě trošku jinačí styl, ale máme oba stejný nápad. No tak já už nevím, co jsem říkal, že já to bylo tohle, já jsem se kouknu, třeba něco napadne. No třeba tě něco napadne, nějaký dobrý věci, tak já se tak těším, až ten Sonic půjde zaběhat. Oh, tady zešílí, to vypadá dobře. Myslím, že zešílí ten Sonic. Ne, nezešílí. Ne, tady u mě. U oveska se možná jo, ale to bych asi ani nepochyboval o tom. Proč by měl zešilovat oveska si klídek, ne? Proč by měl zešilovat? No, co mu tady chystám, víš? No to se půjdu podívat, co mu tam chystáš, chudáčkovi Sonicovíčkovi. Je mi ho fakt strašně líto, on si nezaslouží žádný špatný věci. Zaslouží, je moc hnusný. Oh. To není moc Sigma takhle někoho urážet, ale fajn. Ale, ty to bude fakt nádherné. Oveska se skibidy Sigma. Co to znamená, že někdo skibidy Sigma? Jakože není vůbec Sigma, spíš je trapnej noob a uráží ostatně a nic nedokázal sám. Ne, to znamená, že má skibidy rys, protože ryznul jednou už mimo. Co, oni nikdy neryznul Rilly, co kecáš? Jo, ne, mé přítelkyně. Není tvoje přítelkyně, není a nikdy nebude, není. Už ji ryznul, ale už ji ryznul. Co slyšíte? Co to je? Ty jsem dal zvony. A tady bude tak ještě 40, víš? A on tady bude chodit. A můj bože, zatím to vypni! Jsem to vypl. Co to tam je za zvuk nebo ouska? Já vůbec nevím. On se přibližuje a bude bom. Právě se trošku bojím, že tomu Sonicovi prasknou ouška z toho, anebo nám dvom, jakože tohle se mi moc nechce poslouchat nějaký. Pojď se podívat. Počkej, teď dělám ten nejlepší obvod na světě. Přijdeš o to, pozor. Myslíte, tohle ten Sonic uběhne takovou rychlost? Bom. Ouska si kde to je? Tady nahoře, už jsem to zničil. Jo, to pak bude strašně rychlý a bude to strašně rychle
cinkat. Podle mě Sonic má totiž citlivý ouška, protože jestli se nepletu, tak ježečci. Oni mají malý ouška, jsou hrozně citlivounký. No to je dobře. To je sám citlivounka. To je pravda. Jde to skoci tohle, myslím, že ten Sonic dá. Co kyďáku? Takhle běhací pás. Jo, to zvládne, proč by to nedal? Není žádnej noob, si myslíte, že je ultra noob? Není, on je ultra borec. Myslíš si, že je noob jako Boucha? No Boucha ty furt říká, že je malej noobíček. Zas to té, zkus to Boucha, ne? Počkej, jde to, já to jdu zkusit, jenom udělám ten obvod, co jsem potřeboval udělat. Tady jsem to udělal špatně, jenom udělám jeden obvod a hned se jdu podívat, kyďáku, protože mě fakt zajímá, co jsi tam jako udělal. Tohle jsem za mě vymyslel úplně geniálně. Tohle to bude ta vysouvací se stěna, let's go. Pak to už jenom napojím redstonem a mělo by to fungovat podle mých představ. Funguje to, jo, let's go, funguje to, jak to má, kde je ten pás, jdu se podívat, tohle? Babuliza. Co tam udělal dobrého, protože to by byl nějaký kyďák, kde staví dobré věci. To mě zajímá, co tam udělal. Jo. To nejde, jako ten Sonic to podle mě dá, protože má mega rychlost, ale kde já to nedám, i když běžím nejvíc, jak dokážu, já to nemám šanci na to, a Sonic to možná dá, podle mě on je rychlejší o dost. A doufám se předvede, fire. Co tady udělali dál, tady se vysouvají písny, okej, ty musí vyskočit nahoru, to snad ani nejde dát, ne? Nevím, a taky jsem to dal já. Moje skry jsou lepší, moje skry jsou bezpečnější. A tady jsou nějaký šťourací, fuj, tady bude tolik ušního co mazu. Co ty moje, že jo? Já jsem ve tvých šťouracích věcech, tak tohle je fakt hodně hustý, já jdu ke svojí stěně, která se tady vysouvá a bude úplně top. Top. Musím to dát trošku zvětší jakoby odstupem. Okej, takhle to bude fungovat a takhle rychle se to bude vysouvat. Okej. Jako já si myslím, že ta moje překážka je asi nejvíc nebezpečná. To je jakoby z drtivé porážky taková stěna. Jo, to znám, drtivá porážka, to je fakt skvělý. Jo, to je ta nejtěžší stěna, co existuje. Ještě tady už nehrou ty hloupý zvony, to bylo fakt otravný. No, tak počkej, tak já zapnu. Ne, ty zvony už prosím, ne. Ty zvony už prosím, ne. Slyšíš je? Ne, já slyším. Já je teď neslyším. No a teďka jsme vyplápeme, kde zbyl, záleží. Já jsem byl upísnu, takže ty písny dělají do zvuku taky. Chudák Sonic, jako já se bojím, že mu praskne hlava, až to uslyší. Počkat. Hlava ten tak nepraskne, to by musel být fakt extrémný. Jako kdy možná máš pravdu, a kdyby mu praskla hlava, tak bych se asi rozbrečel, protože tomu nejlepší kámoš, chápeš? A co kdyby mu praskla hlava, ty bys to věděl. No, tak bych se rozbrečel, really. Neříkej mi, že se to stane. No, možná to může stát, nikdy nevíš. Tak no se může stát, se umře, no. No, co? No, nejste vás, ale. Ne, to se fakt nestane. Slyšíš nějaké zvony, mám pocit, že zvoní a nějaké zvony, tak někdo umře. Dvejte jsem udělal, to hustý. Já slyším zvony, kde, co jsi udělal jako ty. Jak je ten pas velký? No tam ho byla dostane, tam musí skákat. Se podívej se po tou tvojí, nevím, co to má být, redstone blbosti. Viděl jsi to moje schody? Co s tím, oveska si? Něco tam je? Proč je tady ten zvon? Jaký to má význam? Aby ti to štvalo. Však počkej, dívej se, jak to bude štvat. Já to nastavím na jedničku a jedenkrát tak za 10 sekund to vždycky bimbne. A jo, tady to je ten zvon, to je hustý. Navždy. To už dělali, really, to já nebyl. To já nebyl. Já začínám být mega naštvaný, začíná mi to mega lézt na mozek. Jo, že tě to štve. A teď to bude strašně pomalu a každý 10 sekund. Po zbytek tvojeho života. No, jako asi budu do konce života, takže mi to bude trošku štvat, ale to ne. Vadí. Hlavně, že už tady mám tu překážku. Já ti dám do baráku, někde skovan, nebo cvršky ti tam dám. O můj bože, to je dobrý nápad. Proč bys to dělal? Tak tady je ta stěna, ona se vysouvá každá trošku jinak. Za mě je to mega hustý. Takhle se to nějak vysouvá. Teď to musím dodělat. Jestli tohle ten Sonic dokáže projít, tak bude ultra velký frajer. Tak už mi chybí jenom kousek, ta moje stěna už bude hotová. A pak už chybí dodělat jenom bílý patro, modrý patro už skoro a budeme tu dráhu za pár minutek mít. Let's go. No, ještě to je víc toho, ne? Já už jsem udělal všechny svoje traumata zít. Věci, aby ho zničili. No pak už jenom jedna červená a je to všechno, víš to, ta bílá už je skoro hotová, tu udělá kit, takže ta jedna modrá chybí dodělat a ta červená. Teď musím dodělat ještě nějaký písny tady, aby to bylo jako zajímavý, se možná třeba dva vedle sebe, ať je to trošku změna, protože dva vedle sebe dát bude docela těžký na načasování, ale on je hodně rychle, takže podle mě to dá fakt bez problémů. Ti pomůžu, jo? Já už mám cíl. S mojí věcí mi nepomáhají, já si s tím zvládnu poradit sám, oveska si. A škoda, já jsem ti fakt chtěl pomoct. Jak bys mi jako pomohl? Co bys tam udělal? Já nevím. Plánoval jsem ti to odpálit, ale nevím, jak se to dělá. Ale když tohle je docela nebezpečný, tak proč bys to odpaloval? Tohle podle mě věc, na které ten Sonic reálně může spadnout. No ale tady jsi udělal první chybu. Jakou? Tady není láva. On spadne na ty bodáky, koukej. No to jako jo, tak aspoň z jedné části tam nejsou bodáky. Tak tam klidně můžeš dát lávu. Já to tady... Ne, ty bodáky jsou mimo, jenom tady je jeden. Ten tam teda nechám. Ať ta láva hlavně neteče na tu dráhu, protože já to tady teď musím dodělat. Takže to udělám takhle. Super. Já tam na více těch bodáků.
Já to mám rachejt, tak když to dokončí, tak to je začne dělat rachejtla. Oh, jo, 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 to bude super, já doufám, že to dokončí, protože mu to hrozně přeju, protože to můj nejlepší kamarád. Jo. Tady budou po té cestě celá. Tak, udělám tady ještě písten a pak ještě jeden písten. Tady a moje překážková stěna už je ready. To bude super. Tak už se to točí nádherně. A tady ještě teda tu lávu. Paráda, už se těším, až se podívám. Tak. Tady to ještě takhle napojím a už to budu mít. Uděláme modré rachytle, bílé a červené. Jo, udělí to v jeho barvách, Rilly, to si Sonic zaslouží, to taky úžasný. Byl to u konfleta. A na co chcete mít ty rachytle? Až se dostane do cíle, tak na oslavu, ne asi o veskase. A on se nedostane do cíle. Dostane. Já taky věřím, že se tam dostane, tak nebuď negativní. Já musím dát pro jistotu ledničku, tady jakoby v půlce toho závodu, kam mu dám pití, aby zůstal hydratovaný, protože fakt nechci, aby se úplně prostě vydehydratoval a byla mu prostě třeba, byl mu špatně. Já se tam dám to pití. Já mu tam dáš Prime Hydration. Prime? Já se tam dám vodu, co tam dáš ty veskase? Tohle vypadá dobře. Fuuuuj, co to je? Nemám ponětí, co to je. Jmenuje se to Ambrosia. Tak jo, tady je lednička, tady jsou ty překážky, to je mega cool. O můj bože, to je moc dobré, ono ti to dá, o ne, hlavně to nepíte, ono to dá fakt moc dobré věci. Tak a tady už je to červený patro a přemýšlím, jak upravit to červený patro. Dívejte na ty rachytle. Bouchala. Ty rachytla jsou nádherný, Rilly. Že jo. Ještě jsou něco jako psy, ne? Když dostanou čokoládu, tak umřou, ne? Co? To teda nevím, jestli psy, když zní čokoládu, tak umřou, oveskase. No psy, když dostanou čokoládu, tak umřou, fakt, já se nedělám srandu. Zkus to. To je pravda, ale Sonic neumře, ale Sonic ne. No to taky doufám, že ne. No taky tam můžeš dát a on jí nesmí, protože on je naučený zdravě. Každopádně víte, co mě napadlo? Úplně taková mega dobrá věc, co udělat tady v tomhle tom patře, že sem dáme dveře a ten Sonic bude muset vybrat, do jakých těch dveří jít, a když vybere špatný, tak spadne dolů a dáme mu... Ještě jedno místo. Kde? Tu udělám hovínkovou část. Jo, taky udělej oveska. Jestli ti to udělá radost, tak si ji tak klidně udělej. Dáme se prostě jenom speciální Sonic otázky, takže tam budou třeba otázky, jakoby kdo je Eggman a tak třeba, nebo jestli má rád, jakou má rád barvu. Naschvál si bude vědět Sonic, že má rád modrou barvu. Třeba to neví, jakou má nejradši barvu. A jak to má rozpoznat, což neví, jak se ta barva jmenuje, ale vlastně ví, jak vypadá. To je pravda, což neví, no on ty barvu může vidět jinak. Úplně. Což je špek. On bude umět číst. Jak umí podle tebe Sonic číst? Hodně chytlý. Bouchla, dívej na tohle, jo. Jakou barvu má Sonic nejradši? Už si jdu podívat, Rilly, co tam máš? Dívej, tady jsem, dole. No, ho. Wow, to je nádherný, takhle to bude vypadat. Jo, bílá, červená, modrá. To bude ten nejlepší ohňostroj, co jsem kdy v životě viděl. To si Sonic neskutečně užije. On to zaslouží, hlavně, když to dokončí. Jo, to je pravda. A dám, že tam bude barva červená. Tu má jakoby rád, ale není to jeho nejoblíbenější. Víš, jako tam nám pak barvu dál oveska, si žlutá. Tu určitě nedá, protože je hnusná. Žlutá. A snaží se ho celou dobu zabít. A pak tam dám ještě modrá. A tu si určitě vybere. A ne, on se pak vybere smrt. Co? No tohle jakoby až skoro úplně nahoře, takže nevím, jestli se tak vysoko dostane, když se všichni snažíte tak zabít, ale já věřím, že jo, protože Sonic je super a je hrozně chytrej. Já ho nechci zabít. Já jsem teďka tady dal mega obtížnou cáskou, tohle za ne všechno. No a jistě, to jsem mega zvědavý, teď udělám tady další otázky, dám sem nějaký další dveře. Když půjdete sem, tak tady se dokonce ztratí, tady vůbec nejde vidět. Jak tam jako nejde vidět? Co tam jako je pro boha? Tam jsou tady zvony, jako ta místnost černá, to si to ještě nevšimlo? Jo, to jsem viděl, já jsem tam ještě nebyl. Co tady jako udělal. Tady ještě budou dveře. Počkej, jako můžeš jít ze spodu nebo ze zhora. Co to je? To je nějaký bludiště. Tady fakt není skoro vidět. Ty kráso, pojď se podívat. Kolik tam máš ty rachytlí? Co tady je? Pak to tady dělá hluk. Wow, ty rachytla jsou nádherný. O můj bože, já to přeruším. Teď za hluk dojde úplně všechno. Už mu nezbyde naštěstí. To bude ten nejhezčí ohňostroj na světě. Já miluji rachytla. Už se těším, až si to ten Sonic užije. Tak, tady to dodělám a už to budeme mít. Já se nemůžu dočkat. Na co jsou ty pásy? Další otázku dám, kdo je tvůj nepřítel? Ale spadl jsem až dolů. Hustý zát, ale mega hál. Ale sleduj, kde. Zkoušel jsi to jako spadneš dolů, dívej se, já si jedu. Bom jsem dala. No to musíš vyskocit právě, jinak takhle. To jde o veskasy, to jde. Jo, je to hodně těžké. No to jsem to dělal, to Sonika pořádne tesky. No uvidíme, jak to Sonic zvládne, já teď dám tady další otázky. Tak, já se dám jako první možnost Eggman, potom tam dám další možnost, tam dám třeba Thanos. Thanos je jakoby velký padouch, ale není to padouch proti Sonicovi a pak se dám třeba Siren Head. To je Siren Head, ne? Jo, Siren Head, ale já doufám, že bude vědět, že jeho největší nepřítel je Eggman a nevybere si špatnou odpověď.
jeď. No snad ne. No třeba to neví, ta veska zjistě se ví nebo ne. Tak asi to bude vědět, kde ne, je to Sonic, takže by tohle měl vědět. A pak tam asi ještě poslední dvě otázky, dám tam asi co jeho nejoblíbenější jídlo, což nevím co je. Nevíte co rád jí Sonic? Kam mají potom modré? Červíky ne. Sem, a to mají jako na tu červenou, nebo kam potom hleky jde? No to přeskací. Co? Jako na druhou stranu. No. Okej. Okay. Aha, tak máte ještě jak na modré místo, tady nic není. No plavé, mě to toho hodně dlouho, a mám hodně u sebe všechno. To mě hodně zajímá, jestli to přeskočí, já se dám, jaké je tvoje nejídlo. A dám tam teda ty červy, protože Sonic má rád hodně červy. Potom bych tam mohl dát třeba... Neříkal si náhodou, že nechtěl. Jako nechtěl, ale má je rád, potom tam dám psy a potom kočky. Rozhodně si dá na jídlo radši červa než psa nebo kočku. O můj bože, co ty rachytle. Chceš dát třeba psa? Se pojď podívat, jak to funguje. On si nedá psa, on je slušně vychovaný a dá si červíky. Co jak funguje, Rilo, ty rachytle jsou super, pust je. Já jsem vylepšil. Wow, to je nádherný. Že jo? To je průměrné. Co, co je na tom průměrného? Máme ten v tom palku ty točící věce, nebo to mám taky udělat? Co jsou točící věce? Takový ty věci, jak se točí dokola, on potom skáče. To tady není, to bys tam mohl udělat. Tak na modré, ale pozor na moji černou budovu. Nebo, to musím nastane. Jo, tak to udělej na tu modru a já už jsem tady dodělal tu červenou, kde já se nám ještě jedny dveře. A můžeš tam dát třeba jenom jednu tu točící věc a budeme to mít hotový a můžeme mu jít říct, ať si to jde projít, podle mě si to náramně užije. On to nedá. Jo, to bude mega dobrý. Dá to, Oveska, se už ho fakt neuráží. Už mi fakt leze na nervy, jak mu nevěříš. Ne, já jsem takový, víš co, já mu věřím, ale vím, že to nedá. Myslíš, že bude fakt rád za to, co jsme udělali? Ne. Pokud ne, tak je nevdecné. Podle mě bude. Teď se nám ještě jednu otázku. Soniku, jaké jsi zvíře? Jestli bude vědět, co je za zvíře. On je jakoby ježek. To bude dobrá odpověď. A pak tam dám třeba nějaký fake, takže jsem dám třeba medvěd, anebo třeba liška. Tak, co děláš, Oveska? Já tady taky něco stavím, ne, to nás nemůžu. Co tam na Oveska? Chci sem dát jako tak jedny dveře, tak si sem jedny dej, OK. Odpověď dobrá je tady uprostřed, ježek. Já mám jenom dvě. Já jsem tam taky, mě to taky zajímá tady na věc. Tak jo, co tam dáváš za otázku? Jak mám, že takhle dám jako třetí dveře, jo? Jo, takhle. Musím přemýšlet, počkej. Doufám, že tam dáš něco hezkýho a ne něco hnusného, co uráží. Přemýšlím. No, tak přemýšlej, OK, tady už se dostane nahoru. Na tu bílou bych už nic nedával, tam to prostě jenom oběhne a dostane se nahoru. A tady nahoře mu dám ještě stůl, kde bude mít pár červíků, ať si může dát nějaký dobrý jídlo. Tak je to hotové. OK, tak já teď dodělám to občerstvení a máme to hotové a můžeme se za ním jít podívat. To bude super! No to jako máte všechno. Jo, už je to hotový, kyďáku. Ty už to doděláváš taky. Já tady přidám nějakou otázku. Jo, tak tam nějakou přijďte. Co jsi tam dal, ty Oveska? Taky přidal. Ty jsi tam dal. Smrdí bouchal. Ano. Odpověď je, vše je dobře. Ano. Já si srandu! No, vidíš, ať může to lehce udělat. Buď ticho, seš hnusnej. Ty jsi hnusnej a smrdíš ještě k tomu. To se hádáte. Jako já si zatím prohlížím tu dráhu, tady jsou ty TNTčka, tady jsou ty mixery, co mu rozmixují hlavu. To mě zajímá, jak se s tím poradí, já už pro ně za chvilku půjdu, tady jsou ty kanóny. Tady jsou všude ty vrtáky, au, ty vrtáky jsou pěkně nebezpečný, tady je stěna. O můj bože, jestli se s tímhle poradí, tak ho budu mega obdivovat. Tady ty kruhy těma musí proběhnout, protože ty má mega rád. Pak je tady lávový parkour, ten jsem dělal já, ten je docela dlouhej, tady se musí projít s dortama, tady je ta stěna, která se vysouvá. Tady by mělo být občerstvence, tohleto za krabičky, OK. Proč mu tam dal všude čokoládu, Oveska, mu tam dal čokoládu, aby mu bylo špatně, tady jsou ty písny, co dělá kyďák. Jsou krabičky ode mě. Ty písny jsou mega cool, tady dál jsou, potom ty uchošťoury, au, to je hodně nepříjemný. Tady jsou zvony, ale ještě nejsou v akci. A my zapnou už. Počkej, já už pro něj půjdu a potom to můžeš zapnout. Tady je nakaděno, tady je prostě pokaděná část, kde bude běžet bobkama. Potom tady jsou ty pásy, kde ty pásy jsou úplně šílené. To jsem zkoušel, jako dá se to dát, ale je to fakt těžké. To nedá, ne, to mi neříká. Jde to! Spadne zpátky do bíle, no jako jde, ale je to fakt těžké. Dá to, bo to není noob. Je to noob. Není to noob, já jsem jenom takhle redstone blok, aby nevyletěl až nahoru, takhle. To jde dát v pohodě, ale pak přeskočit tady tu stěnu je docela těžký, protože mega vysoká. What, tady to se to točí hrozně rychle, ale to jde zvládnout v klidu. Jo, to se ten Sonic užije podle mě. To je mega těžké, protože to vždycky točí tak rychle. Ten plný je nám, tak já to udám test lehký. Tam se dívá, jak má tam bude dole s těma zvonama. Aj jo, to je pro nás. Víte co, já si myslím, že už to máme. Tak není teď ideální čas zajít pro Sonic, ať si to jde zaskákat. Uvidí, že to zvládne Oveska si. On to nedá. Já si myslím, že to dá, kde ty věříš, že to dá? No nevím, ta moje cesta celkem extrémní. To je dobrý nápad pro toho Sonic, mě taky zajímá. Já ho donesu, počkej. K
God, co se tady jako stalo? What? On to rozkopal. Ne, nemůžu to hlavně. To tam není. Nezdrhl mi. Bez tak bude zase u tebe doma, oveska, já bych se vůbec nedivil. Kde je? Ten to najít, ale oveska, něco neudá. O můj bože! To tam není. On se z něj stal Shinsonic, oveska si nech to, oveska si klídek Shinsoniku. Kráde, on mi zase kráde. Bez Shinsonic, a jo. Tak já z něj ještě větší monstrum. On se proměnil na Shinsonic a Soniku klídek. Pojď hezky, já tě vezmu, jo, já tě vezmu nahoru a můžeš si jít zaskákat dráhu. Nikomu z nás hlavně neubližuj. Kolik má kilo, už docela stlouslo. On nám nic neudá, nás má lát, ten nám vychoval. Já počkám v cíli, jo, kluci. Jo, ale počkej, třeba tam, jako já nevím, on je fakt hodně děsivý, tak já mu to odstartu, oveska si doufám, že to zvládne, já mu i když je takhle zmutovaný přiju, ať to dá. Pro mega trapně. No, on je Shinsonic, Shinsoniku, tak do toho, pojď, to zvládneš, jo! Oh, docela mu to jde, vidíš. Plus těch jeden. Tam zasadil celkem lehké, to by měl dát. Oh, on to přeskočil, what? On ani nepotřeboval ty slimy, jim to docela jde. Ha, tyka to odpálí. On to stíhá. To jsem vlastně stavil ten výtah, když můžeme lítat. Jako jo, no, já to nemusel dělat. Teď je u těch tvých mlýnů, dokáže to projít nebo ne? Ty jsi opravdu, že naopak, on se teleportoval. On to prošel, on prostě nějak projel ty mlýny, ty kanony ho ani nestínou zaměřit, nube. Já nevím, jak to funguje, ty kanony. To asi nefunguje jako střílený. Já nevím, jak to se dělá. Teď prochází vrtákama, oveska si, on to dá. Ne. Chudák, ono to zase promlalo, ono to vždycky promele skrz nás. Moje pásy. Ha, nube, on to dává. On je lepší, než si myslel, co neměl se urážet. No, ještě dívej se, tady umře na ti dripstone, ty jsou taky moje. To zajímá moje cáta, jsem zavíc nebezpečná. Uvidíme tak, Soniku, pojď, to nějak zvládneš. Jemu to nic neudělalo. Má podle mě moc odolné nohy. Jako je fakt odolné, on podle mě nějak zmutoval, já nevím, jak je možný, že se... Ale na ti šťourech umře, ano, té hlavě taky. Já nevím, jak je možný, že se proměnil na Shinsonic, jako on to dává bez problému. Tak co, jak to dává, dává to. Rile, už tam připravuj. Dává to špatně, už umřel. To je blablá. Rile, už tam připravuj ty ohňostry, protože za chvilku bude nahoře, jo, zatím to nastav. Ok, připravuju. On je teď, ok, on se tím fakt projí, on to žere úplně všechno. What, on to žere úplně všechno, koukejte se. Protože mega špekoun. A dej si Soniku, dej si Shinsoniku. Je mu to tak chutná, to je ten nejlepší mazlíček na světě, on je přežranej. To houbový dol, to bych nebyl. Fuj. Už zvrací. On se pozvracel, chudák. Oni by trošku prošla, no. Když snědl 10 kilo cukru, tak se mu nedělím. Tady spadne, haha, už spadl do lávy, ať umře. Chudák! A kolik má životu? Proč ještě neumřel? Huh? On to dal! What? Jak to dává? On to přeskocil. Ne, dobrý. Ať spadne už na ty... Jo! On bez tak vyskočil zpátky nahoru, nebo to obejde? To nevím, jak to musí týka udělat. What? On skáče docela dost vysoko, ach jo. Podle mě ho to baví, on by to mohl přeskocit všechno, ale on to jde poctivě. Právě on si to hrozně užívá. My jsme mu udělali strašně dobrou překážku u dráhu. Na to, že to prostě zlej Shinsonic, tak je mega v pohodě. Ani si nebere pití a jde dál. On mega sprintuje, koukejte se. O můj bože. Tam bez. On si nešel ani do té ledničky. On je na špatnou stranu, on je úplně zmatený. A už je do ledničky, ať sní tu čokoládu, prosím. Jo. Co si, on to všechno sežral. Teďka umře. No, nevím, jestli umře. No tak nevím, v té základní podobě by umřel 100%. A ne. On zase zvrací. On to vybluje, takže neumře. Foj, chudák, já doufám, že to přežije, tady jsou ty písny, kde myslíš, že to zvládne. Já musím na ně skacit a vyskacit. Hej, to dal nějak moc rychle. Ucho šoury! Honem, jdu to tam dát, honem. Ok, zapni ty zvony, to mě hodně zajímá, jestli to zvládne. Tak, počkej, zapínám to na 100%. Ty ucho šoury jsou pro něj fakt nepříjemný. Musíš to plojit, Soniku. On je úplně pomatený, on běhá tam a zpátky, on neví, co má dělat. Měl to asi stouchají do oka. Jako jo, to musí hodně bát, nechtěl bych dostat šouhnutý do oka. Počát vypadá, že už ví, co má dělat. Už zvoní, už umře za chvilku. Oh, ty zvony, tak to je mega otravný, to zvládne jako. Teďka se můžete dívat nahoru, pojďte nahoru, tady ta tajná vchod. What? On to odpálil, oveska si on to odpálil. Hej, to je nefér. Už vyskočil nahoru, on ti ty zvony odpálil, asi mu to vadilo, jak to ale dělá. On tam neprojde, tam je moc malé, to by musel rozbít. On to plasuje takové v bobkové cáste. Fuj, on se možná dostane fakt až nahoru. Hlavně to nejí. Ať to jí, prosím. Já taky doufám, že to nebude jíst, protože je to mega nechutný, prosím, Shinsoniku. Bleh!
Co? Postal on tam předal. To je mega nechutný, to je prostě ten největší šinconek bobek, co jsem kdy viděl. Teď je na tom pásu. On to přeběhne. Já nechápu, jak to dělá, že to stíhá, ty pásy jsou hrozně. Jako tohle bylo po mě nejtěžší. On to dal. Dobrý, on to dal. Ty musí skočit ještě jedno. What? Ne, tak on spadne do té lávy někde. Do lávy? Ne, on to dá možná, počkej, musí nahoru. Šinconiku, nahoru, nahoru, šinconiku. A já spadl dolů. O ne, jak to skáče tak vysoko. On to přeskočil bez toho pásu. A teď jsou tady ty točící se věci, on to zvládá. On to zvládá bez problémů, úplně všechno. A zvony tak je vypnu, žachy, jo. Teď se točí a neskočil to. Ať už spadne. On to přesal. Jako veska se on se možná dostane fakt až do cíle, teď jsou kde ty tvoje další překážky točící se. On to obešel, ale jeho to fakt zazuje. S tímhle mám mega velký problémy, nubák. Aspoň se vyplatil, jsem to dělal takhle, on to přesal. No, asi jo, on to nějak přešel. On podvádí. Už se blíží do konce, už se blíží do konce, on je lepší, než jsem si myslel. Ten Sonic je fakt skvělej, Rille, už chystej ohňostroj, poslední patro. Jo, kde jste? Teď čekám, už tam přistání skoro. Už je na červené. Je mu to celkem plová, on Sonicovi. Tady má otázku, vybrat jakého nejoblíbenější barva a správně vybral modrá. Další otázka je, kdo je jeho úhlavní nepřítel, si Eggman, Thanos nebo Siren Head. Vybral správně Eggmana, OK. Tak to se to ví. Jaké je tvé nejoblíbenější jídlo? Červy, psy nebo kočky, kam půjde? Co je podle mě? Červy, on má fakt rád ne. Červy. Ach jo, já si myslel, že psy. Další tam byla otázka, koho máš radši, jestli Rille, Oveskas nebo Kitky dává nejradši, OK. To jsem není, proč tam nejsi ty? Pak je tam, jaké je Sonic zvíře, vebere správně, že ježík, on je mega chytrej. A další otázka byla, smrdí bouchá šel do ano, super. Ano, tak to je taky správně, ne, to už je konec. On sam je, on to vylezlo, jestli tady leze. On už bude v cíle. Shinsoniku, pojď, Shinsoniku, pojď, Shinsoniku, pojď, jsi tady. Omybože, jsi tady, jo. Jo, Shinsoniku, gratuluju. Ach jo, to je nefér. To je super ohnasto, to jsou tady dobře. Já vím, dík. Ty jsi strašně šikovnej, Shinsoniku, jsi ten nejlepší mazlíčí, kterýho jsem mohl mít, sice předtím byl Sonic, teď jsi Shinsonik, ale mám tě strašně rád. Super k ničemu, jak jsi mega tlustý. Ha, co se děje? Ty jeden špeku nešaj na mě. Oveska se, on tě zabije, oveska si. Oveska si. Oveska si, ne. Čeká, jsem měl kreativ. Počkat, on zabil oveska se. On zabil oveska se, co budeme dělat? Tohle se mi nelíbí. On jde po tobě, nebo nejde? Co se to s ním stalo? On se tak milionkrát zvětšil. Já jdu zabít, už mě začal štvát. Počkej, oveska si, nemáš nějaký zbraně, musíme ho zabít, než on zabije nás, kde seš? Tady, tak na, ty nepotřebuješ náboje, ne? Ne, dávej, kde počkej, taky vzít nějaký zbraně, musíme ho zabít. On úplně zešílal ten Shinsonik. On je tady. Per, co potřebuješ, máš to v bedně. No ho zastavte, tam nechce. Tady máte zbraně, zebral jsi něco? Jo, pojďte do něj. On je lehle, si musím vzít bán. Zničte ho. Já do něj střílem, jo, nejde trefit. Do něj, on je ve tvým baráku, střílejte. Já vím, ale super zničit svůj barák, je to, že skáče takhle vysoko. Já nevím, on je úplně hroznej. Do něj. What? Já ho trefím ve vzduchu. Do něj, musím ho zabít. Já taky dobrý kulomet, já ho zapálím. Hnusnej Shinsonik. Tady bych odpálil nukleární bombu. Kolik má zivotu. O, kdo mi zničil barák, halo, zničíte mi barák. Kde je? Tam dole, ve sklepě, mám ho skoro. Je v pasti, ale je v pasti. On vyskočil ven, děláte si srandu. Já ho trefuju. Hej, kdo mi zničil barák. Počkejte, já se vezmu jako z banka, on nás to bude zabije. Dostává, kde, co se to děje, Já ho taky zničím. Už se zmenšuje, zabij toho, už bude mrtvej. A potom si jen hodně moc fakat. Už bude po něm, už je fakt jako miniaturní. Pojď toho zabít, až chcípne. Už nemůže nikam utéct, Ha? Už je mrtvej! Už je fakt jako malinký. On tam je, stále není, ne? Tady byl a už po něm bude. Pořád žije nebo už umřel? Já nevím, podle mě už umřel. Jo. No, jsem mrtvej, no. Jo, podle mě už je mrtvej, paráda, za to si podle mě všichni zasloužíme pořádný like, protože like se potom, co na něj lidi kliknou, promění na modrej. Jo, to zasloužíme. Aspoň ten díky tomu Sonicovi si postavil super dláho. Jo. Já si myslím, že už si můžeme konečně vypnout kreativ. Jo, tady máš. Díky mi taky. A odvedli jsme strašně dobrou práci, ale obecně si měl z jedné věci pravdu a to bylo to, že jsem si ho fakt neměl brát domů. Já se cítím nějak špatně. Oh, bože. On se proměnil v Shinsonika. Co je? On se proměnil v Shinsonika. Nach nás. Co? Střílej, pojďte sem, pojďte moji kamarádi. Ne, já utíkám radši rychle pryč a vy nakupujte na bouha, že teď